Instagram. Město ležící v malebné, mírně zvlněné krajině na úpatí Brd. Město, jehož okolí změnila lidská ruka k nepoznání. Jeho celá historie je totiž nerozlučně spjata s hornictvím. I když nejstarší písemný doklad o těžbě drahých kovů pochází až z roku 1311, jisté je, že se na Příbramsku těžilo už mnohem dříve. Už kolem počátku letopočtu zanechali Keltové dodnes viditelné stopy po rýžování zlata v údolí Litavky. Z dob prvních přemyslovců pocházejí pověsti o stříbře na Březových horách a odvaly středověkých dolů, které dnes už mnohdy na první pohled ani nepoznáme, jsou tu doslova na každém kroku. Nejprve 16. a po něm 18. století vynesli Příbram na světovou špičku v těžbě stříbra a znovu se pak zdejší revír dostal do světového povědomí od poloviny 20. století, tentokrát díky těžbě uranu. I když počátkem 90. let hornická činnost na Příbramsku úplně skončila, našlo se naštěstí hodně takových, kteří z trosek hornické slávy dokázali vytvořit nové hodnoty. A jednou z těchto hodnot je firma CVP Galvanica SRO. Jak už z názvu vyplývá, je to firma, která se zabývá galvanickým pokovováním, tedy nanášením kovů jako povrchové úpravy na kovové předměty. Laikovi to může připadat jako malý zázrak, když poměrně nevzhledný kus železa strčíte do vody a za chvíli vytáhnete lesklý a stříbřitě zářící hotový výrobek. Pro šikovné ruce pracovníků příbramské galvaniky to je ale doslova každodenním chlebem. Příbramská galvanika má tři provozy. Provoz 01 v Příbrami 6, provoz 02 v Příbrami 4, ve kterém se provádí ruční zinkování především pro drobné zámečnictví, a od prosince 2002 i provoz 03 ve Ždánicích u Kyjova. Tady v prostorách galvanovny bývalé šroubárny vznikla základna firmy pro dodávky na Moravu a na slovenské trhy. A právě koupením Ždánické galvanovny firma završila svůj dosavadní pozoruhodný vývoj. Posuďte sami. V době svého vzniku v roce 1993, kdy se odtrhla od bývalého strojírenského závodu uranových dolů, zaměstnávala 17 lidí a roční obrat se pohyboval kolem 11 milionů korun. Za 9 let už měla 92 pracovníků a obrat kolem 80 milionů a v době desetiletého výročí, když se rozrostla o ždánický provoz, zaměstnávala 135 lidí a obratem 116 milionů korun se zařadila mezi tři největší galvanovny v České republice. A není galvanovnou jen tak ledajakou. Kvalitu její práce potvrdila mnichovská certifikační společnost TIV Management Service, která jí 5. října 2001 udělila certifikát ISO 9002, rozšířený o VDA 6 část 1, který tak zajišťuje odbyt pro automobilky CVP Galvanica. A ta první tři písmena, to jsou počáteční písmena o něch tří zakladatelů. Céčko to je Augustin Cenkner, který má na starosti vedení společnosti. Písmeno V to je Ivan Vančura, jeho oborem je ekonomika firmy. A P Jan Pajtaj, který má na starosti technicko-výrobní řízení. Příbramská CVP Galvanica se právě řadí mezi významné producenty v oblasti povrchových úprav. A tak si říkám, že to musí být krásný pocit sedat si do auta a vědět, ano, i tady jsou díly, které prošly našima rukama.